Český Edison a muž se sympatickým výbuchem na hlavě. Světelný expert Hinek Medřický je se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den, jak, Luce. Jak se vám tady líbí, Hinku? No, tak je tady trošku ostřejší světlo, ale chápu, že nás musí diváci vidět nebo dřívější posluchači nás musí i vidět, tak ty kamery prostě potřebují světlo. Vám no. mm -hmm. se taky říká, muž s černou krabičkou. Máte ji tady? Mám, jasně, a bez ní nevycházím. Aha, takže to není mobilní telefon, ne, to, co ne. máte na stole. Vypadá to jako mobilní telefon, ale je to radiospektrometr. A už mám několikáté, protože já se k ním nechovám hezky, mm -hmm. protože je přetahuju přes jejich range, přes ten jejich rozsah, Aha. protože se nepředpokládalo, že by se daly měřit vyšší hodnoty, než vytvoří slunce. A jde to. A jde to. Tak, tak nás tady naměřte. Jo, no, Chcete ještě. to. Jak to dělá? Zapne Bude se to dělat nějaké zvuky? Bude to pípat jenom tak jako lehce, když se, když se to stiskne. Teď se to musí skalibrovat. Vyletíme a do povětří, někde. ne? Nevyletíme, ne. ne. Je to, vlastně tak vypadá ta, to vý, velmi podobně. Vy mi za chvíli řeknete, že je to tady špatné, špatné a velmi špatné. To, to, Já pravdě, se jo? to pravděpodobně ano, protože to světlo už jenom nemusím ho měřit. Když se podívám, nebo když jsem přicházel, tak už začínalo svítit slunce, mm -hmm. protože ráno je krásně, nastartovává se den, a vlastně pro člověka, my jsme denní typ, takže my, my jsme denní a máme být aktivní v době, kdy svítí slunce. A to slunce spektrálně vypadá úplně jinak než většina elektrických světel, které tady máme 140 let, protože ta elektrika je tady vlastně jenom velmi krátce. Většina lidí si myslí, od jak živá, že tu máme světlo, ale to světlo elektrické je tady 140 let, teď už to pípá. A vy teď, a je to, vy teď míříte na, na, na to světlo. Ano, na a je to světlo. kombinace, tyto. Ty, ty Píky, ano na kterou kameru to špičky. mám nastavit. Ty Takhle, špičky. když to ukážete mě tak jo, kam, jo. kamera to uvidí. Tak ty špičky, to je, to je důkaz o tom, že je tady někde zářivka. Uh -huh. A ten kopec mezi tím, tak to je důkaz toho, že je tady někde letka. Protože je to kombinace LED technologie, to jsou ty novější a zářivkové technologie, to je technologie druhé světové války, o té se v podstatě nemusíme bavit, protože by jako už neměla svítit, ale ve většině škol a vidíme tady, že v rozhlase jí máme taky. Mm -hmm. A to spektrální tak pod složení. moment, vy mi chcete říct, že máme zasnout, nebo že tady nesedíme v dobré technologii, která nepřispívá nepřispíváme mu celkovému zdraví zde ne, ne, na pracovišti. Zde na pracovišti, no protože kdyby jsme měřili slunce, tak to slunce bude úplně plné ta energie je tam vyplněná, protože vlastně ty vlnové délky od fialové až po červenou, tak ty vždycky procházely skrz to elektromagnetické okno a vlastně organismy na této planetě se přizpůsobily na to, co přicházelo. Takže náš zrak je vyladěný na plném spektrum, které vlastně tím, že tady jsou jenom ty čáry, tak té energie tam víc není, než je. Uh -huh. Takže my bychom potřebovali, aby to bylo plné. A protože jak jsem říkal, zářivka technologie druhé světové války, tak oni tenkrát dostali jasný úkol. Evropa se musí postavit zpátky na nohy a musí se začít vyrábět uvnitř budov. A to žárovka nestačila, protože žárovka má spektrální složení jako slunce hodinu předtím, než zapadne, nebo jako oheň a oni potřebovali bílé světlo, aby ti lidé mohli pracovat uvnitř továren. Tak se vymyslela zářivka. Jenže protože se vědělo, že na sítnici oka je obrazový systém a oni věděli od roku 32, jaké jsou ty maxima, tak tu zářivku vyladili k tomu obrazovému systému. Jenže v té době nevěděli, že existuje ještě vlastně první systém, který tam vždycky byl, a to je neobrazový systém, non-image forming. Zastavím vás, zastavím hmm. vás, Hinku, protože to už začíná být pro posluchače trošku složité. Ale vysvětlíme to, je, já máme na to, 30 po, Já nyní. jsem to totiž pochopil. Ten první systém znamená, že já se dívám ve studiu na sympatického chlapíka s výbuchem na hlavě ano. a vidím ho. Jo. A ten druhý systém znamená, že někdy v tom mém oku ano, je nějaký receptor ano, na azurové světlo. Ano, přesně tak. Úplně a ten, přesně. A ten na azurové ne. A ten receptor dělá co. A ten, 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 nás, ten nás synchronizuje, protože vlastně ty vlnové délky, které přichází z elektrického nebo z přirozeného světla od slunce, tak ty receptory oni to nepoznají. Jestli to bylo vyrobeno uměle, anebo jestli je to slunce. Ale oni poznají, jestli v tom spektru jsou obsaženy ty azurové vlnové délky protože se mluví o modré. Modrá večer špatně, přes den vlastně taky špatně, protože ta azurová je dobře. A azurová je mezi modrou a zelenou a je to ta barva té oblohy. Protože ta obloha vlastně to je to, ta azurová barva má to vlnovou délku 470 nanometrů, kdyby to někoho zajímalo. A to je Vlnová délka, která vždycky ve slunci byla nejvíc. Dobře, a ta ale kdyby, nám podporuje kognitivní výkon. To znamená, že já mám ty azurové uh, buňky, buňky ano. které mě, jako člověk, který má v sobě své pradědy a prababičky, ano. řekne, uh, teď je to v pořádku, teď seš na denním světle a ve chvíli, kdy tohle zmizí, tak řekne, a teď už je čas to zabalit a jít spát. Jo, a to vlastně ten receptor, který je na sítnici, tak on to tomu organismu neumí říct. Ale on pošle signál do suprachiasmatických jader. To máme tady takhle v mozku. v mozku. A představme si to jako dirigenta. Jsou to takové dva zvuky malé, jako zrnka rýže nebo ještě menší. Takže moment. Azurová buňka vydá signál Ano. v mém mozku. Ano, dirigent má v nehulku. Ano, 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 přesně tak. A říká Aduhajan. Jo. A ten dirigent, všichni jsme viděli někdy nějaký orchestr, a když ještě tam ten dirigent není a ty hráči si to zkouší, tak se to nedá poslouchat. A až když přijde ten dirigent s tou hulkou, a to, je, to jsou ty naše suprachiasmatická jádra, tak ten jediný na tom pultíku pozná, ten dostává ten signál od té azorové buňky, jestli je den, to znamená, jestli ta vlnová délka je tam obsažena, a on žene ten orchestr podle partitury, na které je napsáno den. A hraje to. Celý ten orchestr, to znamená naše tělo, každá buňka, každý orgán hraje podle partitury den. Ale když přestane přicházet ta azurová, modrá a zelená večer, jako to vždycky miliony let bylo, tak on si přehodí partituru a vezme si jinou, na které je napsáno noc a ten orchestr hraje dál. Většina lidí si myslí, že se přikré peřinou a že se všechno zastaví, ale nejdůležitější regenerační a reparační procesy přicházejí ve chvíli, když organismus je v subjektivní noci, to znamená, když ten dirigent dostává skrze tu sítnici oka signál, že je noc, to znamená, nepřichází světlo krátkých vlnových délek a on může ten orchestr, to naše tělo, řídit podle té partitury noc. A to je hrozně důležité, že denní tvorové mají být aktivní ve dne a v noci musí regenerovat. Protože vlastně příprava na den, my si v tom těle vytvoříme za den spoustu odpadů, metabolitů. A my je potřebujeme vyčistit. A to čištění dělá každou noc naše tělo miliony let. Bavíme se o tom, jakým způsobem se řídit své cirkadiální hodiny, aby nám to fungovalo. Naše prababičky a pradědové to asi uměli perfektně. Měli sice už Edisonovu žárovku, ale měli taky slepice, měli spoustu denního světla, hmm. my ho nemáme. Oni pracovali venku, no. Oni pracovali venku. Protože, a to je synchronizovalo, protože ty naše organismy před vynálezem elektrického světla musely být venku, protože neexistovalo ohňové světlo z ohně, které by bylo dostatečně silné, aby se mohlo být pod střechou. Takže oni byli venku a venku jsou desítky tisíc luxů. Když si to jenom srovnáme v těch číslech, tak desítky tisíc luxů vytvoří slunce během dne. Dokonce v létě v poledne i 100 tisíc luxů. V poledne v zimě jenom 30, ale protože my nemáme lineární vnímání těchto hodnot, tak, tak vlastně nevidíme ten rozdíl, že by někdo řekl 70 tisíc rozdíl, to se musí poznat. My to nepoznáme, my skáčeme po řádech. Takže desítky tisíc byly venku a pak přišli domů a rozsvítili si nějaké jednotky nebo maximálně nízké desítky luxů tím elektrickým světlem. Desítky, ohněm ještě jednotky. A ten rozdíl měli třeba tři řády. to my tady sedíme v kanceláři, před chvílí jsem to znova ještě stisknul a na mě jde 857 luxů, což je poměrně dost, to běžně v kancelářích není, ale je to, jsou to stovky. Oni měli 10 tisíce, to znamená ještě o dva řády víc. A my přijdeme domů a rozsvítíme si dneska nějaké elektrické světlo, to moderní, to úsporné a to budou také stovky. Takže my už nemáme ten rozdíl žádný řád, anebo když má někdo nějaké stmívání pokročilé doma, tak se dostane na nějaké desítky, ale rozhodně už nikdo doma nemá jednotky. Hmm. Takže my jsme na stovkách jsme v kancelářích a na stovkách jsme potom večer doma a my vlastně tomu dirigentovi, Mateme trošku to, podle které partitury má ten orchestr hnát, protože nadužíváme to elektrické světlo. Já jsem četla knihu Proč spíme a četla jsem knihu Cirkadiální kód mm -hmm. a studovala jsem vaši práci. A to mě přivedlo k si uvědomění, že když si dobře seřídím své cirkadiální hodiny, tak budu dobře spát, ano. budu se budit bez budíku, mm -hmm. nebudu mít problémy se zažíváním trávením mm -hmm. A v podstatě z toho budu, budu mít jenom profit. Jo. Ano. A, a váš imunitní systém bude naprosto perfektně vyladěný. A pochopila jsem, že veliké zlo je modré světlo, to znamená obrazovky, zářiče, mobilní telefony, prostě všechny tyhle věci. Jak to mám udělat, aby to dobře fungovalo? Ne, jinak. Jak to děláte vy? Jo, dobře. Tak to, to je. je. Je velmi důležité si vyladit ten čas, aby jsme opravdu pracovali, když je světlo. Relaxovali, když je večer, kolem večeře, a spali v, naprostě, v naprosté tmě. Takže, aby jsme se spontánně probouzeli, tak to, ta příprava už je v průběhu předchozího dne, když budeme hodně na slunci. Když nemůžeme na slunce, tak aspoň blízko u okna, aby jsme dostávali co nejvíc té přirozené energie, protože ta má i tu azurovou. Večer už musíme stlumit světlo a ideálně, aby už tam ta modrá a azurová nebyla. To byly ty klasické žárovky, které měly ty naše babičky. A já jí mám ještě doma taky, halogenovou žárovku se stmívačem a to spektrum je úplně vyladěné jako u svíčky. A večer před spaním si musíme udělat přípravu na spánek. Neznamená, že se říká 8 hodin spánku, tak k tomu si musíme přidat ještě 90 minut přípravu. Moment, takže vy mi chcete říct, že vy už třeba v 7 hodin nebo v 8 hodin večer se začínáte chystat na spánek. Ano, Jak ano. to děláte? No, takže si stlumím všechna světla a přestávám svítit světly, které jsou ze stropu nebo nepřímo do stropu, ale už svítím jenom světly, které jsou v úrovni očí a pod úrovní očí. Jinými slovy, jako intenzita světla je důležitá, ano. ale důležitý je taky úhel, pod jo. kterým na mě to světlo dopadá. Sledujeme tři parametry. Intenzita světla, to jsme mluvili o těch. 10 tisících tisících stovkách. Potom je důležité, odkaď to světlo přichází, protože slunce v poledne vždycky přicházela to, ty fotony z vrchu. Před západem už to přicházelo rovně. A po západu ti naši předkové 1,8 milionů let rozdělávali oheň a ten rozdělávali vždycky na Zemi nebo oni ho uměli zapálit asi 750 tisíc let zpátky, ale uměli ho udržovat a udržovali ho na zemi. Takže on když ho... přijdu k hinkové medřickému dobytu, tak on si třeba po 7 osmé hodině večer svítí lampičkami, které jsou dole. Ano, Někde prostě ano. na malém stolečku jo? nebo na zemi. Jo, i na zemi. No a ještě k tomu ta třetí, tak třetí je to spektrální složení. Mhm. Takže Intenzita, odkaď to přichází a spektrální složení. Nemůže se sledovat jenom jeden parametr. Takže ten celý den vlastně sledovat přírodu, ono je to velmi jednoduché. Jak svítí slunce v létě, ale ne v létě to o prázdninách, ale nejdelší den je před prázdninami 21. června. A Řekněme, 1. června je referenční den. Dobře se to pamatuje, Mezinárodní den dětí. Sledujte slunce, jak svítí 1. června a tak se chovejte po zbytek života a budete to mít vyladěno, jak jste říkala na začátku. Dobře. Jsem si vědoma toho, že jsou lidé, kteří se rádi dívají na televizi nebo si večer pustí nějaký parádní film. Uh -huh. Pak si ještě naťukají pár zpráv jo. do mobilu, zkontrolují si, co je nového na sociálních sítích jo. A pak se diví, že nemůžou spát. Pak se diví, že, že její prášky na vysoký tlak. Že v 70. jim řeknou nějakou nepěknou diagnózu, a to všechno je z toho, že vlastně nadužívání světla nám vytváří stresor. My víme všichni, že stres je nebezpečný a nadužívání světla v noci, především v noci, ve dne ho potřebujeme, ale v noci ne. A tím, že po západu slunce, tak jak jsme byli vždycky vyladěni na střídání světla ve dne a v noci tmy, tak my si to nabouráváme a tím si přinášíme do života stres. Stresor, to je to světlo. A víme všichni, že nízký, ale dlouhodobý stres způsobuje takzvané civilizační choroby. Už na to máme název. Civilizační choroby jsou choroby, které jsou jenom v zemí, kde proběhla průmyslová revoluce, kde se svítí elektrickým světlem. Super. Tam, kde se nesvítí elektrickým světlem, asi nemají incidenci rakoviny prostaty a prsu takhle vysokou, jako tady máme my. Nechce se mi úplně spochybňovat tuhle přímou souvislost, určitě jsou tam i jiné další souvislosti, ale co teda s těmi, kteří potřebují ty mobily před spaním a tu televizi? No, ideálně, aby to dali ve dne. No to jasně, je ideální, ale když už nemůžou, můžou si nějak ano, pomoci, můžou to, si já si mám pomoci, třeba v telefonu. Jsou filtry, noční sil... ano, noční a filtr. Jsou tam filtry, oni tomu říkají filtry na čtení nebo filtry nočního světla, ale ten filtr musí být červený. To, že ta obrazovka jenom má název, tady tlačítka e, večerní filtr a ono se nic nestane, vidíte pořád modré ikony, tak to znamená, že stále ten telefon nám posílá, můžeme ho změřit. Počkejte, já vám dám svůj. Jo, tak dobře. Ale naštěstí teda tam nemám ten noční filtr, ale i tak. Jenom tak jenom tak dejte tam tady... bílou stránku, protože by někdo mohl říct, že to je modré nebe a medřický tady měří modrá, proto je tam modré nebe. Jo, takže já nevím, jestli tady vůbec nějakou já, bílou Google stránku třeba, mám... no. Co to je? No to je takový vyhledávač. Já vím, že se nesmí říkat značky. Tohle? Tak třeba tohle. No. Takže tady nahoře, nahoře je bílá, to se určitě shodneme, hmm, že to je, bílá, ano, to je bílá. Ale ta bí bílé fotony, možná bychom mohli prozradit posluchačům, že bílé světlo neexistuje. Vlastně bílá si složí náš mozek tady takhle v v obrazových centrech a stačí nám k tomu modrá, zelená a červená v určitém poměru, aby se z toho vytvořila bílá. Protože Myslíte si, že mám bílou košili? Vaše oko nevidí tu košili jako bílou. Vaše oko vidí tu košili jako červenou, zelenou, modrou plochu a vzadu v obrazových centrech se vytvoří dojem bílé. Ano, já vidím muže v bílé jo, košili. Jo. A černá je nebarva, vlastně, a černá je jenom místo, které má nejnižší jas na jasové scéně. To znamená nejvíc. Světla je bílá, nejmíně černá, tak jsme si my ty barvy nazvali. Skončili jsme u nadužívání mobilních telefonů ano. a různých obrazovek, tedy modrých zářičů před spaním. Co s tím, když se někdo na tu televizi potřebuje dívat nebo musí třeba pracovat večer? Musí pracovat večer, samozřejmě jsou lidé na směnách a, a já si vážím každého, kdo nastupuje do služby. Ale ty služby by se neměly dělat díl než 10 let. Aby nedošlo k poškození toho organismu. Takže služba ano, ale proč se vyrábí auta nebo nábytek v noci, to, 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 to nechápu. A když lidé používají obrazovky, tak ta obrazovka, co jsme změřili na vašem telefonu, tak takhle vypadají všechny telefony stejně a všechny obrazovky, to znamená na notebooku i na televizi, je to, je to stejné. To je prostě technologie 21. století, je LED dioda, která přišla z Japonska. A my můžeme používat softwarové filtry, které nám umíní tu modrou. Protože já ho třeba mám na telefonu a když si si dám bílou stránku... Tak já se podívám teď na telefon Hinka Medřického a řeknu vám, co vidím. No? Tak tady si dám nějakou tady třeba bílou... Tak podíváme se na bílou, na bílou stránku. Tady je bílá stránka. Shodneme se, že je bílá. No. Není úplně bílá. Není teda. úplně bílá, protože nesvítí, ale jsou vyrovnané modrá, zelená, červená. Ano. Ale před večer mám nastaveno, že je tady automatický systém, který nesmím říct, jak se jmenuje, ale je tam. A ten tu modrou takhle významně sníží. Jasně, významně. Teď, teď, vidím teda takovou jako téměř až okrovou barvu. Když ano, to řeknu. ano. A to je proto, že máme Oko má také cirkadiální rytmus a oko v průběhu dne vnímá ty barvy jinak než večer. Uh -huh. Takže večer se nám to bude zdát absolutně přirozené a večer se nám bude zdát přirozené, i když to bude svítit takhle červeně. A teď tam je a ještě. To je, zůstala... ten, to je ten červený noční jo, filtr o kterém se bavili. A to se dá, je zadarmo. Vím, že se nesmí říkat značky, ale FLUX je zdarma, to, to není Sěkým komerční. Program ke to je softwarový filtr, který na obrazovkách snižuje automaticky a může svítit až na 1000 Kelvin, to znamená takhle červená, a vidíte, že tam zůstane jenom červená, zelené úplně minimálně a modrá tam není žádná. Takže existuje Nkud, řešení. To je skvělé, tohle je skvělé, ale. Polezu s nějakým červeným celofánem na lampu veřejného osvětlení, kterou mám před domem. Dě, dě, dělají to. My jim <laughs> říkáme, to dělaj? Jo, my jim říkáme samurajové. A samurajové jsou denní a noční. Noční označují lampy takovou samolepkou. Ano. Bílé světlo.cz, tam je QR A A ty denní, ty lampy vypínají nebo přelepují. Protože... Když mají dokonalé krytí, oranžovou vestu, tak se jich nikdo ani nevšimne. Když by tam šli v noci a povolí pojistku nebo přelepí, tak jsou nápadní, ale ve dne si jich nikdo nevšimne. <laughs> Počkejte, není to trošku ilegální, o čem se teď No, hovíme? Je to ilegální, il, ale ilegální je i svítit v noci a protože se řídíme normami, které jsou jenom popis dobré praxe, a ty normy vlastně vytváří světelný průmysl. Normu nevytváří vědci, normu vytváří ten je ovlivňován světelným průmyslem. A světelný průmysl chce prodávat více a víc svítidel. To znamená, že my jsme v České republice 1,3 milionu svítidel veřejného osvětlení. Nadužíváme světlo. Za posledních 30 let vzrostlo světelné značištění o 100%. V Evropě se nám daří všechny polutanty, práh, olovo, prostě všechny polutanty se, se, se nám snaží snižovat, teda se nám daří snižovat o desítky procent, ale světelné znečištění narůstá. A my tím světlem v noci vlastně narušujeme cirkadiální rytmus nejenom sobě, tím, že koukáme do těch telefonů. Ale ono nám to přichází ještě z ulice a my si můžeme vytvořit nějaké tmu, blackoutovým závěsem nebo žaluziemi nebo něčím. Ale co ty volně žijící druhy, jako třeba my, tak ti ty, ty jsou ovlivněni stejně negativně, ještě více, protože oni jsou na to velmi citliví. Takže je vraždíme? My je nezavraždíme, že ta lampa by jim utrhla křídlo, ale oni lítají kolem těch lamp, oni nelítají na chodnících. Samozřejmě tradiční světelný technik vám řekne, že to není možné, protože veřejné osvětlení vytváří jednotky luxů, maximálně nízké desítky luxů, jako třeba na náměstí republiky je 50 luxů i v prostředku, ale jsou to nízké desítky luxu a to nemůže tomu té přírodě vadit. Jenže ten hmyz nelítá na chodníku tam, kde se to měří. Hmyz lítá kolem těch lamp tam nahoře a tam jsou desítky tisíc a stovky tisíc luxu. Proto jsem říkal, že já se k tomu zařízení nechovám dobře, protože jezdíme na plošinách a měříme ty lampy a já jsem měřil i 300 tisíc luxů. To je třikrát víc než slunce v poledne v létě. Takže tady my máme signály, Každá lampa je vlastně pro ten hmyz signál jako slunce v poledne. Takže my v noci tady rozsvěcujeme milion 300 tisíc sluncí a to je stejné v Evropě a my tím světlem veřejného osvětlení, a není to teda jediná příčina, ale za posledních 30 let se, se snížilo biomasa létajícího hmyzu o 75%. 75%. Odkud ta čísla máte? To je ze studií. To, tohle to je studie z Německa z roku 2016. To bylo zveřejněno a v průměru na stanovištích, které byly i v chráněných krajinných oblastech. Je v průměru 75 úbytek. To je jako kdyby zmizelo z našich supermarketů 75 jídla, protože hmyz je základ potravního řetězce. To je, tedy, to je základ té potravní pyramidy. A my jsme si ji teda už velmi podkopali. Nám se to může zbořit, jak domeček z karet. Teď poslední práce z konce roku byla, že ubývá hmyzu 2 druhů ročně. 2%, ale zapomněli říct, že už 75% biomasy odešlo. To znamená, my za 30 let, jestli s tím něco neuděláme, tak tady budeme mít obrovské potíže s potravinami. Budeme si opilovat sami, jo? No to nevím, kdo to bude dělat, ale tolik lidí není, protože hemizu je asi tak pětkrát víc než lidí, nebo možná stokrát víc než lidí. Hmyz je denní a noční a my, zase, my, my především my oba ničíme, i denní, i noční, i vodní a... To světlo tady nikdy nebylo a nadužívání světla je za posledních 20 let, co se začalo používat bílé světlo, protože my jsme do té doby používali nebílé světlo. 140 let zpátky se používali oheň, to je nebílé světlo. Není bílé, není, je na křivce Black Body Locus těch teplných zářičů, ale má pod 2000 Kelvina a ta barva toho světla je oranžová ohně. A my mu říkáme oheň a všichni si to dovedeme představit, pálíme svíčky, víme, jak je to příjemné večer. A to je nebarevné, nebílé světlo, to je barevné světlo. Sodíková výbojka, která je na 90% území Evropy, byla taky oranžová, takže my jsme svítili oranžovým světlem a Stejně jsme ničili ten hmyz, a teď je to ještě rychlejší, protože se používá to bílé světlo. Hinku, když vidím vaši naléhavost, jde vám víc o hmyz anebo o lidi? Upřímně? Hmm. O ten hmyz? Pavel píše: Děti mají ve zvyku spát při rozsvícené slabé žárovce a zajímalo by mě, jestli toto slaboučké světlo, je to letka o výkonu 1 Watt, s teplým světlem, může mít vliv na jejich spánek. Odpověď? Slunce svítilo ve dne a v noci svítí měsíc. To je vlastně odražené slunce od povrchu měsíce. A měsíc v úplňku řídí rozmnožování živočišné říše a vytvoří desetinu luxu. Jestli jsme mluvili o slunci, 100 000 luxů a desetina luxu v noci, ale to je jenom v měsíci v úplňku, to znamená 12 krát do roka. Jinak jsou setiny, tisíciny, desetitisíciny luxu jsou v novu. To znamená, jestli chce pro ty děti dobře, tak tu lampu může nechat rozsvícenou, ale na chodbě, ne v tom pokoji, aby oni měli jistotu, že někde se svítí, ale ne v tom pokoji. Na chodbě a ještě někde dole u země. A ještě ideálně přelepit oranžovou folí, protože když už slyším letka, tak ta voda asi bílá. I kdyby byla teple bílá, je to furt s modrem a my potřebujeme tu modrou úplně odstranit. Dál, manžel spí při zapnuté televizi. Dodává sítnice dirigentovi správný signál, že je noc nebo bere televizní světlo jako den? Televizní světlo je stejné jako z displeje a měřili jsme si to tady, že ta modrá vlastně toho dirigenta významně ovlivňuje. Někdo řekne, ale já usnu u televize. Ale to neusne proto, že by dirigent měl už partituru noc. On usne vyčerpáním. To je homeostatický tlak na spánek, to je navýšení obsazení adenosinových receptorů v mozku. A to usne ten člověk, ale ten dirigent ještě není, to tělo, nedá signál tomu tělu, aby opravovalo a regenerovalo. Katka se chce poradit kvůli synovi. Pracoval v létě na brigádě na směny a má dodnes problém hmm. s denním režimem. Vstává kolem poledne a bývá vzhůru do dvou do rána. Dá se s tím něco dělat? Hmm. Pravidelný režim a do roka se to srovná. Do roka? Hmm. To trvá rok, než se ze no, směn přeladím na něco nového. Někdo, někdo i rychleji, ale někdo se s tím nesrovná nikdy, protože lidi mi píšou, že pracoval jsem celý život na noční směny a i když jsem v důchodu stávám pořád, jako kdybych stával na raní. Hmm. Marie dobrý den. Vyplývá z řečeného i to, že návyk číst si v posteli před spaním je špatně? Není podle toho, čím si svítí. Když si bude svítit svíčkou, což po požáru národního divadla nedoporučuju. <laughs> tak ale nějaké světlo, které by bude vědět stoprocentně, že neobsahuje modré a zelené vlnové délky. To znamená solná lampa nebo nějaká žárovka, běžná žárovka s wolframovým vláknem a stmívačem. To svítí úplně stejně jako plamen, akorát, že to nic nezapálí. Nebo nějaké speciální LED žárovky, ale musí mít opravdu oranžové fotony. Ne RGB smart žárovky, které vytvoří oranžové světlo, ale vytvoří ho z červené a zelené. Mm -hmm. Takže tam oranžové fotony nejsou. Jozef píše, co mám dělat v čase od západu slunce do spánku? Číst pod mě nalze, fyzická aktivita asi před spánkem taky není dobře, tak na to jsme si teď odpověděli. Po poslouchat hudbu, přemýšlet třeba, co můžu udělat zítra lépe. Dobrý den, je dobré mít v práci světelný panel s imitací slunečního světla? Je lepší mít v práci, že sedím a koukám z okna. <laughs> Jaký je rozdíl mezi lumeny a pary, píše Vanda, a proč máme tyto dvě jednotky? Protože jedno je pro rostliny, a jedno je pro člověka. Lumeny jsou na V lambda křivce, což je vlastně fotopické denní vidění. Bára píše: Zajímalo by mě, jakým způsobem je možné korigovat nebo pomoci si v případě, že v noci často vstáváme k miminku. Mm -hmm. Je dobré nechat zhasnuto? Jak se co nejrychleji uložit zase k spánku? To bude asi i otázka ja. pro ty, kteří si potřebují v noci odskočit. Ta vlastně bdění. Ve tmě a bdění u světla jakéhokoliv je velký rozdíl, protože ten dirigent se nám narušuje tím světlem, protože nikdy takové nepřicházelo. A většina lidí ví, že u měsíce v úplňku se špatně spí. Ono to není jenom tím světlem, ale i gravitací, kdy to hýbe hladinou oceánu. Ale řekněme, v ložnici by měla být taková tma, že si nemáme vidět na špičku nosu. Taková tma vždycky byla. A když. Někdo řekne, ale když já kojím, tak mi stačí lampa z ulice. Už to je špatně. Měli bychom mít v ložnici opravdu velkou tmu, a potom na kojení nebo na přebalování toho dítěte, ať už je to v ložnici nebo v koupelně, by mělo být světlo. Vždycky pod úrovní očí toho mimina, toho dítěte, protože mi vlastně ne, smysl života je péče o děti, o potomky. To je jeden z hlavních smyslů života. A my mu, jim musíme. Nastavit ten cirkadiální rytmus správně, protože oni, když přijdou z té porodnice, tak oni ho nemají ukotvený ještě. Oni se ho teprve ukotvují a my jim nesmíme desynchronizovat toho jeho jejich malého dirigenta, který ještě neví, co je denní a noční partitura. Takže my jim musíme vytvořit světlo, které rozhodně nebude obsahovat modrou a zelenou, musí být co nejslabší, a musí být na zemi nikdy ne ze stropu. Mm -hmm. Dobrý den. Dotaz k tématu v noci pracuju jako řidič kamionu. Ráno jdu spát. V v 6 do 14 hodin do místnosti bez okna. Naprostá tma. Je tohle v pořádku nebo ne? Pepa. Když to budete dělat, Pepo, každý den, tak je to v pořádku. Budete jenom přetočený, ale když to budete střídat ranní noční volno-volno, tak doporučuju maximálně 10 let. Ondřej, existuje pomůcka nebo řešení na ochranu zraku při celodenním zírání do monitoru počítače? Existuje. Dají se pořídit různé brýle, které se deklarují jako svět... Světlo blokující z obrazovek, jenže obrazovky vyzařují 450 nebo OLED displeje 460 nanometrů, ale ty brýle blokují UV a fialovou, rozhodně ne modrou, i když se to na nich píše. Takže měřili jsme jich desítky a nenašli jsme žádné, které by blokovaly energii, která přichází z těch displejů. To znamená, mnohem účinnější je nastavení softwarového filtru, který je i na den třeba ten flux který je opravdu zadarmo, dá se stáhnout prostě zdarma, tak nastavit si na den na 4500K, K, to znamená Kelvina. Mhm. E, další. Ana píše z Nekoře. Jak mají hospodařit se světlem lidé sovy, kteří jsou aktivní ve večerních a nočních hodinách? No, právě, že jsou. Vlastně existuje, existuje je to no to, mít To jsme si my nazvali ty lidi. Vlastně ten rozdíl je, že ten dirigent má svůj vnitřní čas a on by se nemusel nutně synchronizovat s tím světlem, vlastně s východem slunce, tím začíná nám lidem nový den, ale on by se nemusel synchronizovat, když by jsme nechtěli spolupracovat ve společnosti. My potřebujeme, příroda vytvořila ten ráno ten synchronizátor, ten nový startovní výstřel pro skřivany i sovy, aby jsme vlastně se srovnali. Protože když by v noci ve tmě spali nebo bydleli extrémní skřivan a extrémní sova, ten rozdíl není velký, je tam hodinu a půl. Skřivan má toho dirigenta nastaveného na kratší čas než 24 hodin, 23 a půl třeba. A sova je, který má toho dirigenta, když by nebyl synchronizován tím ranním světlem, tak na 25 hodin, delší o hodinu, a většina sov ale jsou náchylnější k nadužívání toho světla v noci a tudíž si posouvají tu večerku, ten spánek, ale zbytečně, protože oni vlastně, kdyby měli režim, kdyby si nastavili pevný režim, tak 16 hodin aktivita a 8 hodin spánku potřebuje skřivan i sova. Mm -hmm. Henku, já mám vlastně poslední dotaz a jsem, je mi líto, že tenhle rozhovor musí skončit, protože dotazů od našich posluchačů je tady ještě spousta. Já vím, že vy obhospodařováváte i stránku bílesvětlo.cz moc by mě zajímalo, vy jste říkal, měřili jsme, byli jsme, měřili jsme a tak dále. Už vás někde chytli. Ještě ne. A třeba vás zatkli. Ne, ještě ne, ale těším se na to. Teď on asi mě zatknou v Plzni, protože tam kolem Boleváku rozsvítily lampy a já se prostě po všechnu energii a peníze udělám pro to, aby se to zhaslo. Tam nikdy žádné světlo nebylo. Vodní, hmyzy, vodní hmyz je, je ještě extrémnější desynchronizovatelný světlem než, než nevodní, protože oni odečítají z vodní hladiny a, a třeba jsou práce německé, které Lapače metr a půl od hladiny naměřili mezi kontrolou a experimentálním tím lapačem 50% rozdíl, ale už 3 metry 85x rozdíl v těch lapačích, to znamená 10 mizích jedinců v kontrole a 850 85x jinak v tom, v tom lapači, který byl 3 metry od hladiny. Takže my ničíme ekosystémy, ničíme tím světlem a musíme to vrátit zpátky, protože my ten hmyz potřebujeme, protože naše potraviny jsou závislé na opilovačích. Těším se na další rozhovor s Hinkem Medřickým, světelným expertem. Doufám, že dřív než ho zatknu. <laughs> Děkuji vám za spoustu užitečných informací, a ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se daří i vám.